Tady pan Odvárka. Dobrý večer. Vy jenom kvetete, pane Odvárko. Vypadáte výborně. Dobře se vám daří? Velice. To neříkejte velice, to někdy lidi zbortí trošku. Tak, já mám rád ty SMSky. Miluju vaši dceru a chci si vzít za ženu. Kolik vyděláváš? 55 tisíc. Já jí dávám 50 tisíc korun kapesné každý měsíc. Já vím, už jsem to započítal do mojí výplaty. Je tatínek. Uklidnil. Tohle miluju. Co si mám vzít na pláž, aby se za mnou chlapi otáčeli? Zkus liže. To je přátelství. Manželka vylila v novém autě celý kelímek horké černé kávy. Nevíš, jak vyčistit stopy od krve? Místní kruťárna. A tohle, jak si nechat vyšetřit moč zdarma? To, co teď hodí, když je drahý máslo. Vyčůrat se u stromu. Když přilezou mravenci, vysoký cukr. Když přilezou mouchy, zánět. Rychle schne příliš mnoho soli. Pach masa, vysoký cholesterol. Zapomněl jsi si sundat trenýrky? Alzheimer. Necítíš pach moči? Covid. Tak to je všechno.